Vážení milí diváci, vy tady, co jste v sále, anebo vy, co na nás koukáte, to bude většina v tuhletu chvíli elektronicky. Vítám vás opět tady v Lékařském domě a budeme dneska řešit téma pozitivní. Po tom všem, co jste slyšeli o inflaci, co jste slyšeli o válce, o problémech, dneska budeme řešit historii. A obrovskou výhodou historie je, že my si z ní můžeme vybrat jednak osoby, které jsou skvělé, takže si můžeme vzít jenom to nejlepší z té historie. A ještě velká výhoda lidské paměti je, že z té historie si člověk pamatuje to lepší. Takže dneska já věřím, že to bude velmi, velmi pozitivní. A já představím, než dám slovo panu profesorovi Svačinovi, ještě, který dneska bude mít naprosto hlavní slovo, protože on tohle tu skvělou společnost dal dohromady a já tady jenom víceméně řeknu technické věci, že máme tady potomky velmi slavných lékařských jmen, v řadě případů jsou to i velmi významní vědci, lékaři, inženýři i dneška. Takže je tu s námi vnučka pana profesora Elsilaby staršího, paní doktorka Dana Dvořáková, vnuk profesora Charváta, inženýr Václav Ryholec. Samozřejmě, když se bavíme o epidemiologii, infektologii, je logické, že ten dotčený je v tuhletu chvíli v izolaci a myslím, že s covidem. Takže vnuk profesora Rašky, pan doktor Otakar Raška. Dobrý den. Je s námi distančně. Máme tady vnučku pana profesora Vahaly, paní magistru Terezi Límanovou. Syn pana profesora Hradce, pan doktor inženýr Jakub Hradec. A syn pana profesora Tošovského, pan docent doktor Jan Tošovský. Tak. A já předám slovo hlavnímu hostiteli, panu profesoru Svačinovi. Tak já vás tady všechny vítám a hlavně děkuji všem, které jsme pozvali, že přišli. Paní doktorka Veselá natočila pana doktora Rašku, aby byl vidět dobře. Řekl bych, že za panem doktorem Raškou je zajímavá fotografie, kde je fotografie těch, kdo se podíleli na stavbě lékařského domu, který měl před, loni to bylo 90 let, takže loňský kalendář České lékařské společnosti byl na motivy lékařského domu. Na té fotografii je pan profesor Raška, který tam je za studenty tehdy, v tom roce 31, a je tam také vzdálený příbuzný Límanu, architekt Líman, který navrhoval lékařský dům. Takže jenom abyste bylo jasno, co tam je. Řekl bych, že vítáme hlavně nejstarší účastnici, paní doktorku Hanu Dvořákovou, který nemůžete sedět, které je 92 let. A já myslím, že paní doktorku také vyvoláme do diskuze, ale vzhledem k tomu, že trochu slyší, tak ji budeme málo vyvolávat a necháme jí přečíst, co si připravila. A její syn, pan inženýr Dvořák, čili pravnuk pana profesora Silaby staršího, přinesl zajímavou věc a o té vám řekne něco sám, takže možná začneme tím. Od vás mikrofon. Já, když jsme na půdě Purkyňovy společnosti, tak jsem vám přinesl takzvaný Purkyňův samovar. A tenhle ten samovar, o kterém teda, abych se přiznal, přesně nevíme, jak fungoval, pocházel vlastně z domácnosti Johana Wolfganga Goethe, čili víme o něm, že Goethe z něj kdysi pil. A z něj se to přes hospodyni Goethe dostalo do domácnosti Jana Evangelisty Purkyně. A pak už následoval takovej trošku zednářský směr, protože Jaroslav Kvapil to dostal od Jana Evangelisty Purkyněho. A u příležitosti jedněch Vánoc to daroval panu profesoru Silabovi, kde to byl takový jakoby zednářský dar. Jsou s tím spojené krásné ty darovací dopisy, kde teda nejprve Jaroslav Kvapil vlastně píše o té lásce zednářské a i o tom, jak teda daruje tenhle ten samovar s tím, že je přesvědčen, že na jeho krásném empírovém tvaru ulpívá něco z jeho velkých předků. A potom ten druhý dopis, na který se tady, když tak můžete podívat, tak ten je poděkování pana profesora Silaby Kvapilovi.
A na konci vlastně píše, že po něm teda bude tuto drahocenou relikvii obhospodařovat nebo teda opečovávat jeho syn, pan profesor Jiří Silaba. Takže po něm to teda převzal Jiří Silaba, také známý teda lékař, význačný. No a teď to opatruju já, takže tím už doufám, že taky dál tohle to bude pokračovat, ale považujeme to v naší rodině za takovou pravdu největší relikvii. Takže se když tak na to podívejte potom. Děkuju. Tak já nevím, jestli o tom samovaru ví pan doktor Fischer, protože to je pravnuk na Evangelisty Purkyně, byl tady mnohokrát pozván a mnohokrát tady přednášel. Teď je na ortopedickém výkonu, takže dneska se omlouvá, že nemůže přijít, ale nevím, jestli tu kauzu s tím samovarem zná, možná pravděpodobně ano. Tak on obvykle je zván Poláky do Bratislavy na různé ty purkyňovské akce, takže to je jeden z nejaktivnějších potomků. Tak ještě bych měl vysvětlit, proč na sebe paní magistra Dýmanová mávala s panem doktorem Raškou, který je jejím žákem z gymnázia, na dálku se poznali. Tak já myslím, že ještě můžeme začít tím, že paní doktorku, když jsme začali s Silabou, tak necháme paní doktorku Dvořákovou. Nemusíte vstávat. Já se omlouvám, že sedím u toho. Vážení přátelé, svého dědečka, profesora Ladislava Silabu, jsem nepoznala. Zemřel krátce potom, co jsem se narodila. Ale díky písemným zprávám a vzpomínkám známých jsem si představu o něm dobře doplnila. V letech 1919 až 1930 byl až do své smrti přednostou první interní kliniky. Sepsal nauku o poklepu a poslechu, později publikoval mimo jiné významnou práci o patogeneze zhoubné chudokrevnosti. Zajímal se také o neurologii. Se svým žákem, profesorem Hennerem, publikovali například práci o epidemické encefalitidě. V roce 1919 se stal poslancem Národního shromáždění po dobu jednoho roku. Sám se věnoval vnitřnímu lékařství v celém rozsahu. Jeho syn, profesor Jiří Silaba, zaměřil svou pozornost na diabetes. Svého syna také považoval za svého pokračovatele. V rodině byli další lékaři. Strýc docent Ladislav Filip, kardiolog, který svého času vybudoval sanatorium pro kardiaky s heslem Na srdce jsou poděbrady. V jeho šlépějích pokračoval jeho syn primář Jiří Filip. A dalšími pokračujícími v lékařské tradici naší rodiny jsou moje dcera, neuroložka Hana Krýtová a neteř praktická lékařka Eva Kasalická. A medicínu studuje můj vnuk Tomáš Krýt. Dovolte nyní ještě dvě nemedicínské vzpomínky. Profesor Silaba doprovázel v roce 1921 pana prezidenta Masaryka na jeho ozdravný pobyt na Kapry a měl tu čest jako jediný z celé družiny sedávat u stolu s prezidentem Alicí Masarykovou a dalšími několika osobnostmi. Z této cesty existuje zajímavý deníček, ve kterém dědeček zachytil své vzpomínky na rozhovory s panem prezidentem Alicí Masarykovou a dalšími. Dědeček byl Masarykovými přizván k posledním hodinám paní Charlotte Masarykové, na které s dojetím vzpomínal. Jako poděkování pak dostal fotografii Masarykova portrétu s připsanými slovy profesorovi Silabovi za rodinu T.G. Masaryk 13.5.1923. A ještě druhá nemedicínská vzpomínka, to je ten samovar Purkyňův, o kterém už teda mluvil můj syn, takže já už se o něm zmiňovat nebudu. Děkuju vám za pozornost. Tak moc děkujeme za tuto vzpomínku. Abychom začali dámami, tak dáme slovo paní magistře Límanové, jak vzpomíná na svého
Dědečka, můžete tamhle ten mikrofon a my se budeme předávat tady tamten. Tak já vzpomínám hodně a často a tím, že jsem vlastně v domečku na Malý Straně s dědou žila do svých 13 let, tak jsem ho zažila denně, měla jsem to štěstí, i když on byl samozřejmě velmi zaneprázdněný a vstával velmi brzo ráno, cvičil a odcházel já nevím, určitě před 8. A večer a odpoledne zase pracoval a zase četl. Ale vždycky si pro mě našel místo, nebo chvilku, takže když jsem do přízemí jeho pracovny přišla odpoledne po škole, on už tam seděl a pracoval, tak vždycky se mnou povídal, já jsem měla takový malý štokrdle, na to jsem si sedla, bylo to trošku jako z malého bobše. A děda vyprávěl z křesla historky o Palačově, o svým mládí, o druhý světový, o svých pacientech, všechny si pamatoval samozřejmě. A měl takovou, měl geniální paměť, což myslím, jsem si nevšimla jenom já, vizuální paměť, takže on si třeba pamatoval v první třídě přesně, co čet za článek, první článek ve Valašském Meziříčí na základní škole. Bylo to, já si to pamatuju díky němu taky celý život, bylo to stěhování amerického domu koňmi, toho fascinovalo. A potom si pamatoval vlastně všechny pacienty, myslím, za svou jako který operoval a vyprávěl mi, že když si někdy, když třeba se na něj vrh pacient, což myslím, že se stávalo mnohým, a váhala, to vždycky začínalo, pane profesore, děkuji, zachránil jste mi život, to byly historky, které tím začínaly. A děda říkal, že když nevěděl úplně přesně třeba 30 let zpátky, co vlastně si nemohl vzpomenout, tak vždycky říkal, popište mi diagnózu. A říkal, ve chvilku, kdy mi popsal přesně, co mu bylo, viděl jsem ho vnitřním zrakem, jak leží ta otevřený břicho nebo možná hruď. A už jsem věděl, byl jsem doma, takže to mě fascinovalo samozřejmě. A taky děda jako pro mě byl obrovská autorita. On i vypadá velmi mohutně a vždycky říkal, že má, že je širokoplecí jako Agamemnon z Homéra. A téměř jak si chodil bokem do dveří a byl hrozně, zároveň měl tu mužskou autoritu, ale zároveň byl hrozně laskavej. A vždycky na mě měl tu chvilku a vždycky se mnou třeba šel do Zlaté uličky, to tehdy ještě bylo zadarmo, na palačinky. A taky mi pak přezdíval Palačinková královna, to jsem stále doma, jedno z hlavních jídel, co dělám. A vždycky si našel čas a byl pro mě prostě autorita, byl silnej, byl výrazný, ale byl hrozně laskavý. A nejvíc, ještě jenom jedna věta, nejvíc na něm jsem oceňovala, že měřil všem stejně. Že si pamatuju, když přišel třeba soused popelář, tak se mu věnoval stejně jako kolega, profesor, když je léčil. Aspoň jsem tak z dětství měla pocit, že a to mě přišlo něco neuvěřitelného, to jsem jaksi nějak neznala a z komunismu už jsem to vůbec neznala. Tam byli někteří si rovnější, takže to bylo pro mě hrozně, hrozně jako do života zásadní vlastnost. Laskavost, férovost a vždycky bylo možné se o něj opřít. Nejenom fyzicky, ale i teda jaksi duševně. Takže takhle stručně. Tak mohla bych hovořit dál. Děkujeme. Nebo... Ještě nám časem přečtete něco z knížky Domeček, kterou jste o dědečkovi napsala, kterou možná mnozí znají. Tak než přijdeme k synům, tak využijeme ještě dalšího vnuka, pana inženýra Rejholce. Tak nějaká krátká vzpomínka na dědečka. Tak my jsme dlouhá léta bydleli společně v jednom bytě v Ostrovní ulici, a takže se na dědu pamatuju velice dobře a vzpomínám na něj často a rád. A zejména v takových turbulentních dobách, jako je dneska, si vždycky říkám, co by tomu asi říkal, jak by viděl další vývoj. A mám pocit, že on by to vnímal s takovým svým typickým nadhledem, protože on měl vlastně docela dobrodružný život. Když se to tak vezme před první světovou válkou, začal studovat medicínu, pak narukoval jako dělostřelecký důstojník, byl na různých místech západní fronty, dokonce i v Dolomitech. Já proto jsem měl hrozně rád Dolomity a když jsem chodíval po těch ferátách, tak jsem si vždycky říkal, jestli tady náhodou třeba nešel, protože to bylo všechno původně vojenské cesty. Pak přišel taksi takový relativní blahobyt té první republiky, pak přišli Němci, dědu zavřeli do koncentráku, naštěstí shodou okolností se mu to podařilo přežít celou válku. Pak zase přišli komunisti, zase začaly další obtíže na klinice, který taky překonal, možná i díky tomu, že se v tom koncentráku seznámil s lidmi, kteří se potom dostali do nějakých funkcí a mohli mu trošku pomoct. Pak přišel rok 68,
Pak dokonce byl zvolen rektorem, ale do té funkce nenastoupil. Myslím velmi moudře, protože pochopil, že by musel dělat věci, které by byly zcela v rozporu s jeho svědomím. No a pak stále fungoval na klinice vlastně až do konce svých dnů. A my jsme, on na mě měl hodně času. My jsme spolu strávili hodně času, hodně mi vyprávěl o svých zážitcích, o svých vzpomínkách na cesty. Jezdil, on byl dokonce členem nějaké mezinárodní komise při OSN, takže měl možnost jezdit do zahraničí, do Spojených států. A vím, jak jsme vždycky celá rodina a zejména vnukové a vnučky očekávali, co nám přiveze jakoby z té jiné planety, kde měl možnost občas být. Takže těch vzpomínek je hodně a můžeme je případně rozvést ještě v dalším průběhu. Tak děkujeme. Tak ještě tu máme jednoho vnuka a to je pan doktor Reška. Můžeme, podaří se nám spojení a... Ano. Ano, jak vzpomínáte na svého dědečka? No tak bohužel teda nemůžu, ty vzpomínky samozřejmě nejsou tak rozsáhlé jako u druhých dvou vnoučat, protože bohužel mě vlastně takhle, mě bylo, on jako rok byl hodně nemocný, to znamená, ty vzpomínky jsou zhruba do 7 let, jo. Ale mám takový, prostě jsou to spíš jako obrázky, kdy přesně si ho pamatuju, jak seděl u stolu, měl tam hrozně moc tušek, hrozně moc barevných prostě pastelek a prostě vzpomíná to, jak hodně čet, tlustý brejle, šedivej svetr a jeho speciální židle, taková rotační. S chodou okolností jsem byl na 3. klinice a profesor Charvát měl velice podobnou teda. A ta tam pořád je, to vím. A co jako mám jako živý vzpomínky, vždycky nám dělala rybičky. Jo, jako osobní vzpomínka, rybička znamenala vlastně krajíc chleba, znamenal plus máslo, plus šunka a to nařezal vlastně na malinký čtverečky a to byly rybičky. Takže vždycky nám dělala rybičky. No a jinak se ho pamatuju jako velikýho elegána, jo, jako elegantní pán. No ale jinak bohužel teda jsem byl až moc malý, abych jako vnímal jako ve větších souvislostech. Asi tak. Ale krom toho teda, co jsem si pro vás připravil, tak to se možná neví, on jako hrozně hezky kreslil. Proto i ty pastelky na tom stole, takže já jsem si domluvil tady s technickou podporou, že bych vám ukázal jeden obrázek, který mi vlastně nakreslil do památníčku. Jestli si vzpomínáte, asi jsme každý měli nějaký památníček, tak v roce 86 jsem dostal taky památníček a tady jsem se dovolil tam naskenovat ten obrázek, jak vidíte. A který je docela aktuální pro dne. Teďka nevím, jestli vidíte? Ještě ne. A tak to asi bude potřebovat povolit možná tou... Tak zkusíme... Nejde vidět. Už je. Mělo už by je, to už je, ano. Myslím, že chyba je u vás. Jo? Ne, už je vidět. Aha, takže tohle z toho to mi nakreslil ještě, kdy jakoby už byl nemocný, ale v celku ještě to zvládal. Po půl roce už bráchovi nebyl schopen ani nakreslit, takže mu něco napsal, ale tak teďka vidíte tank a vlevo a vpravo teda loď. Ten tank je přeškrtlý jako modrou pastelkou. Jo, je to vidět, já nevím, jestli... Jo. No je to vidět, tak děkujeme. Doufám, že se to podaří taky nasnímat, aby to bylo na videu. Takže děkujeme za první vstup a teď vyvoláme syny, který samozřejmě mají vzpomínky mnohem širší. Tak Honza Tešovský, pan profesor. Tak je to zapnuté asi, jo. Svého otce si jistě pamatuju dobře. Úvodem snad jedině, on byl 4. dítě, ale jeho starší bratři umřeli z velice záhy po porodu. Takže vlastně byl jedináček a vždycky měl takový trošku pocit, že mu v dětství chyběli sourozenci. Takže možná proto měl rád spousta dětí kolem sebe. Táta byl nesmírně pracovitý, skoro každý den, co pamatuju, když byl doma, tak psal, o prázdninách psal. Takže co já si pamatuju, na druhé straně, kdykoliv někdo něco potřeboval, tak měl pro něho čas a vypadalo to tak, že opravdu jste jediný, s kým on mluví, takže skutečně ta pozornost, ale to už jsem slyšel tady taky, ta pozornost byla absolutní od něho. No a my jsme většina dovolených jsem trávil já, prázdnin, pardon, u babičky,
v jeho rodišti, takže tam to mám spojený taky s tím, že on tam, pokud měl dovolenou, tak tam trávil čas. Stalo se taky někdy, že ho odvolali do Prahy, to už mladší neznají, že jo, ale to bylo proces dovolat se do Prahy, to bylo na 2 dny, že jo, ale nebylo to den často. A pamatuju teda, nepostrádám jako, že bych postrádal ho, i když teda byl často na nějakých cestách v zahraničí, přednášel, nebo sloužil. To je zatím snad všechno. To někde u Chrudimi, že jo? Prosím? Někde u Chrudimi to. Proseč, jo. Uprostřed, Polička, Litomyšl, Vysoký Mýto. Do Vysokého Mýta chodil na gymnázium. Polička, že jo, Martinu, Litomyšl, Smetana. Tak pan doktor inženýr Hradec. Dobrý podvečer. Já hrozně moc děkuju za pozvání. Nevím, jestli sem opravdu vůbec patřím. Já jsem totiž taková černá ovce hradcovské lékařské rodiny. A pokud jde o vzpomínky, já kdybych měl začít hovořit o vzpomínkách na tátu, tak se zatížen geneticky epickou šíří po mámě, kdo jste ji znali, docentku Hradcovou, tak už se tady nikdo nedostane ke slovu. Tak já se hodně omezím na zatím jednu jedinou, přemýšlel jsem, co bych tak mohl třeba říct. A tak taková moje osobní zkušenost z mého dětství na téma motivace. Táta uměl sehnat lecos, takže taky uměl sehnat olivy, což tehdy, že jo, v té polovině 60. let bylo prostě něco v téhleté zemi naprosto výjimečného. A mě to teda strašně nechutnalo. A nechápal jsem, jak to rodičům může chutnat. U večeře najednou táta, tak Kubo, co bylo dneska ve škole, tak jsem přiznal, že jsem z nějakého předmětu dostal 5. On říká, fajn, tak za trest si vezmi 1 olivu. No tak jsem teda si vzal 1 olivu. Ta pusa se mi tedy zkroutila úplně příšerným způsobem. Druhý den jsem se těšil, jak teda při té stejné otázce hrdě odpovím, že jsem z nějakého předmětu dostal 1, což se teda také stalo, a táta říká, fajn, tak si za odměnu vezmi 1 olivu. A opět se mi ta pusa... Proč to tady říkám? No, protože oni ty tátovi přístupy k motivaci se nemuseli projevovat jenom na dětech. Děkuji za pozornost. Tak dobře, tak děkujeme všem za první kolo. A řekněte, možná přeskočíme dámy, budeme to brát zprava doleva, jaké jsou lékařské tradice ve vaší rodině? Tak začněme pan inženýr Jolce. No tak pokud je mi známo, tak nikdo z dědových předků lékařem nebyl. No. Jeho otec, jak jistě si vzpomínáte, byl technikem, vymyslel ochranný rám pro tramvaje. Možná si na to vzpomínáte, že ty staré tramvaje, co měly tu kliku, tak měly vpředu takové koště, jehož účelem bylo odmésti případně spadnuvšího člověka na koleje, tak aby ho ta tramvaj nepřejela. Ale nedávno o tom byl článek v časopisu dopravních podniků, takový zaměstnanecký. Ano, a on to dokonce na vlastním těle vyzkoušel, opravdu si lehl na koleje a nechal se přejet jaksi tou tramvají, která ho opravdu přesně podle očekávání smetla z těch kolejí, aniž se mu cokoliv stalo. Děda měl 2 bratry, žádný z nich medicínu taky nestudoval. Moje matka sice začala před válkou, ale pak válka zamezila tomu, aby to dokončila. Já jsem sám k tomu nějak úplně inklinaci neměl, ale nicméně jakýmsi takovým velkým obloukem jsem se k té medicíně vzdáleně trochu přiblížil tím, že jsem vlastně větší část života pracoval ve farmaceutickém výzkumu a ve farmaceutickém průmyslu. A jednou z mojich povinností bylo také udržovat kontakty s lékaři, s fakultami, s klinikami, abychom věděli, co vlastně máme dělat, abychom byli užiteční tomu lékařskému terénu. A takže díky tomu jsem navázal hodně docela dobrý kontaktu, především na 3. interní klinice, kde mám taky spoustu i lidí známých, pak na 2. lékařské fakultě, kde mám tu čest dokonce být členem jejich vědecké rady. A na 3. interní klinice vznikla nadace profesora Charváta,
kde se snažíme získávat prostředky pro zlepšení vybavení. Takže prostě jsem se k tomu takhle trošku vrátil a velmi rád se v té lékařské společnosti nacházím. No ale ještě pan profesor Škehna, když jako prorektor promoval, tak objevil vlastně vaší tety vnučku, která je teď u pana profesora Arnberga na Kožním na Bělohradičku, takže ano, tam ta lékařská tradice jo, je nedávno publikovala v časopisu Lékařů český článek. Ano, ano. Mě ještě zajímalo takový, aby, že lékaři se to točí, ale pan profesor Charvát byl takový, jako, mě to šlo jako bojovník historicky tím, že začínal u skautů, pak se postavil ano, Němcům. Ano, ano, ano. Říká se, že vlastně za tím jeho propuštěním stal vlastně bratr Göringa. Jak se projevovala ta skautská nebo bojovná tradice, protože to je takovýho něco ano, jinýho než ta medicína. Jako, on byl takovým bojovníkem, on třeba byl lovcem, lovil jako myslivec na Podkarpatské Rusy, měli jsme doma spousta trofejí a pak taky dost, myslím, jako riskantně řídil auto, jestli to byl taky projev té určité bojovnosti. Já jsem vždycky měl trošku strach, když jsem s ním jezdil, protože se mi zdálo, že je tak na hranici jaksi bezpečnosti, ale nikdy se mu nic nestalo. No, ale on se nebál prostě jít do konfliktu nebo do nějakých sporů a tak si myslím, že jako tu odvahu určitě měl a myslím, že to skautství k tomu hodně přispělo. Tak vlastně on dirigoval ty jeho žáky, kteří ho vozili vždycky v poledne z kliniky, což já pamatuju, jak mě řídit, že jo? Taky jsme našli v časopisu Motor někdy z 30. let článek ano, o tom, vím, jak to si poslal. Koupil motorku v Mnichově, ale on jel do ní do Prahy, že jo? Ano, ano. BMW, takže dá se i tohleto dohledat. On dokonce i boxoval, což je skoro, mi to přijde jako k nevíře. A já si vzpomínám, že mi jednou říkal, že byl na nějaké přednášce, kde profesor Henner vykládal o tom, jak je box škodlivý a jak lidé, kteří boxují, můžou utrpět nějakou demenci. A děda se přihlásil a řekl, tak podívejte se na mě, nebo podívej se na mě, já taky boxuju. A tím jako byla taková zajímavá situace. Ale takže on opravdu měl takovou bojovnou trošku jaksi povahu. Tak paní doktorka Dvořáková vlastně mluvila o těch lékařích v rodině, že jo? Takže dáme slovo paní magistře Límanové. Děkuji. Já možná mě jenom napadá, bych mohla navázat na to téma řízení aut, protože děda byl taky odvážně řídil a já jsem s ním často jezdila v jeho Simce, což bylo tehdy celkem výjimečný, nevím, jestli si někdo na tu Simku pamatuje. Pak už měl takového Fiatka malýho, kam se skoro nevešel, to už byl problém. Ale vím, že se vždycky o dědovi říkalo, že řídil velmi odvážně a že řídil tak jako globálně, že trošku očekával, že bude mít přednost. Přece jenom v rámci své funkce. A ne vždy to takhle úplně dopadlo. Jednou právě měl, sám si dal přednost před tramvají na újezdě a ta tramvaj tu přednost mu nedala a zmáčkla ho. Přežil, to už mu bylo přes 80. A myslím, že si pak ještě znova dělal řidičák. Mám tak pocit, protože si vzpomínám, že já jsem ho dělala v 18, že jsme celkem zajímavá náhoda. V létě oba jsme se učili řidičák. Děda přes 80, mě byl 18 a zase řídil a pak jsme ho tak trošku poprosili, jestli už by to nechtěl trošku stlumit. Protože i když měl to malý auto toho Fiatka, už ne tu velkou Simku, pořád ještě čekal tu přednost a tak jsme se o ní trošku báli. A v rámci teda lékařů v rodině tohle tématu, tak já jsem ta černá ovce, takže já jsem medicínu nevystudovala, vystudovala i moje mladší sestra, která je praktickou lékařkou v Havlíčkově Brodě. Vystudovala medicínu dcera profesora Vahaly, moje matka, docentka Límanová. A co si jako znám z rodiny historie, tak vlastně děda se oženil do lékařské rodiny, nebo po většině lékařské, to znamená bratr mý babičky Minky, byl lékař a jeho otec taky. Takže celkem významná lékařská pražská rodina, která celkem asi do určitý míry pomohla dědovi dostat se do těch správných kruhů lékařských. A váš pradědeček, který byl poslanec za Valašsko, ne? Ano. Tak nebyl zvěrolékař, ne? Přesně, byl to veterinář, byl to zvěrolékař Valašský Meziříčí Palačov. Vždycky jsem si jako malá myslela v rámci těch palačinek a tý palačinkový královny, že ten Palačov s tím souvisí a pak jsem byla překvapená, že je to shoda náhod. Tak vyvoláme pana doktora Rašku. A můžu mít taky dotazy na paní. No můžete. Ale pak nám řeknete, kdo z vaší rodiny nesl lékařskou tradici. To určitě řeknu, ale chci se ptát, jestli ta tramvaj měla koště. No. Ale,
Asi už ne, ale nebyl to Fiat Uno, děda měl taky Fiat Uno. Potom helejte, to se ptáte, jak si pláčete na špatném hrobě. Byl takový malej, bledě modrý, malý Fiat. Možná by můj táta věděl, co to bylo za značku, který tamhle sedí, co to bylo za Fiatek. Nebo to jaký rok, že tento Uno už bylo jako půlka 80. Určitě to byl Fiatek teda. No, takový tak. Jako malej, bledě modrý. Tak táta říká, že prý neměl Fiatek. Možná, jestli to byl Renault, takovej ten malinký. To měl děda taky, já mám právě fotku s Renaultem tam vzadu, kterou mám taky. To je perfektní, že můžu teďka vidět. Tak vzpomínka na naš, nebo jak je to u nás s medicínou, já bych to řekl spíš obráceně, že vlastně jediná černá ovce rodiny je můj táta, který je fyzik vystudovaný. Ale věnuje se biologii a biologii na lékařské fakultě. Ale jinak vlastně všichni, když to tak vemu, tak jsme všichni lékaři, jo? Ale až brutálně, když to vemu od mýho dědy, Karla Rašky, tak ten jeho tatínek, pozor, to byl jako ředitel školy, ale ten si vzal samozřejmě, na medicíně se potkali moji babičku, ta už měla oba rodiče lékaře, jo, který studovali teda ve Švýcarsku. Jo, to znamená, moje jedna větev, to jsou moje prarodiče, tak to byli lékaři. A potom je to samý lékař. To znamená, moje máma je lékařka, můj strýda je lékař, moje teta je lékařka. Z obou stran, to znamená zase můj druhý strýda a druhá teta, taky jsou lékaři. A já mám lékařku za manželku a brácha je taky lékař a má taky manželku lékařku, takže u nás je to vcelku jednoduchý v tomhletom smyslu. No a co se týče, možná bych mohl ukázat tu fotku teda s tím Renaultem, když jsme u těch aut, tak ukážu Renaulta a potom měl teda, tady teďka bych měl našerovat teda tuhle stu, jestli ji vidíte, je tam. Vidět, jo? Dobře. Jo, je. Tak tady vidíte zase, tady mám modrýho Renaulta, jo? Tak to byl, tady je dědeček, tady je babička, tady jsem já, tady je brácha můj, Ivan, a tady je vlastně, to je maminka, je to maminka, pozor, není to moje babička, je to maminka vlastně snachy mýho, nebo je to maminka, maminka manželky mýho strejdy, to znamená jejich snacha, jejich maminka, jejich snachy, tak. Tak, takže to. Tak ještě možná bychom měli, no. Co si, pane, je hrozně divný mluvit na sebe jenom teda, kdyby mi mohl pan technik jako zobrazit ostatní, tak by to možná bylo lepší. Jde to. Ale co chci říct, mám taky vzpomínku teda s autem, když tak vím, že jak už děda stárnul, tak potom teda vařil spojky, jo, že rozjížděl na trojku třeba. Takže to, jako, to je další jako živá vzpomínka, že taky prostě jako řídili tyhle ty profesorové asi dokud to šlo. A to vím, že jako minimálně jednou se měnila spojka, že byla jako hodně zavařená. Tak oni to všichni vědí, možná bychom měli připomenout, že váš dědeček vlastně erikoval Neštovice ve světě. To hlavní bylo už v době, kdy byl politicky odstaven po roce 68 a je to prostě jeden z největších úspěchů české medicíny a vaše babička, že byla farmakoložka, který se hlásí skoro všichni český farmakologové. Jednou dokonce v NIH mi představovali jednu farmakoložku, která se považovala za její žačku, takže máte to ze všech stran, ale váš od vašeho strýce je vlastně syn historik, že jo? Takže tam to nepokračuje. Nebo má... Tak daleko do těch větví jsem nešel, to znamená ano, můj bratránek druhý, tak ten je historik. No. A zajímá se zrovna hlavně o jako dějiny druhé světové války. A jako tak děkujeme za tento vstup a předáme slovo panu profesorovi Tošovskému. Jak je to s lékařskou tradicí u tvé rodině? Táta teda lékařskou tradici začal. Jeho otec byl učitelem v tom místě a pocházel ze zemědělského rodu, akorát Krunce nedědil, takže ho poslali, tak šel na učitela, že ano. Takže táta tu tradici zahájil a já jsem teda lékař a moje dvě sestry taky. Jedna sestra vystudovala stomatologii, ale dlouho se tomu nevěnovala, pak se věnovala svým dětem. A druhá sestra tak vystudovala medicínu, velice krátce pracovala na třetí interní klinice,
pak se věnovala dětem a pak opět pracovala na interně, ale teď je pracuje už léta v hospici. Takže vlastně v tradici pokračuju, ty aktivní tradici pokračuju já a tak to asi všechno teda takhle. A když už jsme u těch aut, tak jednu příhodu teda táta řídil bez problémů. Ještě si pamatuju, že měl stařičkýho Škodu Populár, to bylo snad bez diferenciálu. A on uměl, že ho vymění kolo, spravit pneumatiky, to bylo každou chvíli, že ho, podkováky. Ale v začátcích svých, to já nepamatuju, tak zastavil nějak nákladák jel kolem a poprosil ho, jestli by mu to auto nemohl otočit. Říkal, no co s tím máte? No potřebuji ho otočit. A chvilku se také dohadovali a pak mu řekla, no já to neumím otočit na týhle ty úzký silnici. Tak se teda... Tak, pan doktor Hradec, jaká je lékařská tradice u vás? No, já si myslím, že poměrně jednoduchá, protože jak z tátový strany, tak z máminý strany, ty předchozí generace, tam nikdo lékařem nebyl. Táta pocházel ze Slaného z poměrně jednoduchých poměrů, ale jeho otec byl modelář v ČKD a jeho maminka byla vlastně zemědělská dělnice a vedla poměrně nuzný život. Táta byl opravdu z takových dost obyčejných poměrů. Máma z hlediska těch rodičů na tom byla možná o něco lépe, ale prostě lékaři tam nebyli. Takže táta lékař, máma lékařka, bratr je lékař. Já jsem tedy tátou byl vyslán studovat medicínu, ovšem proti svému vlastnímu přání. A na začátku druhého semestru jsem se rozhodl, že se studiem medicíny skončím. Ze dvou důvodů. Jednak mě to opravdu nic neříkalo. Mě to prostě, nezlobte se na mě, já mám úctu k lékařům a k medicíně, ale mě osobně to prostě nic neříkalo. A já jsem si najednou uvědomil, že krom řady kvalitních lékařů v té době, v této zemi byla i řada méně kvalitních nebo nekvalitních lékařů. A já jsem si najednou řekl, to chceš s tím jménem Hradec rozšiřovat ty řady těch nekvalitních, protože já, když mi chyběla ta motivace, tak jako prostě jsem si říkal, to není možný. A čekal jsem, jak to táta vezme a musím říct, že když rok předtím se diskutovalo o tom, na kterou bych měl jít vysokou školu, tak prostě žádnou diskuzi nepřipustil, tak pak ji teda připustil. Ale abych nehovořil neustále o sobě, protože proto tady nejsem, tak jestli můžu skočit k těm řidičským vlastnostem nebo schopnostem. Podle mého názoru táta byl velmi dobrý řidič, jezdil poměrně slušně na hraně, ale věděl, co dělá. A já si na to dneska vzpomínám, protože občas i moje žena mi říká, abych tu ubral a tu já nevím co, a syn to poslouchá, a pak se mě syn ptá, a jak jsi přišel na tohle, jak jsi přišel tamhle na to, a to tě naučili v autoškole. Já říkám, ne, to mě tlouk do hlavy táta od dětství, když jsem s ním jezdil v autě. On celou řadu věcí z hlediska sice možná riskantní, ale přesto bezpečný jízdy opravdu perfektně ovládal. A jeden takový krásný zážitek, byla tady řeč o Simce. Táta taky jeden čas měl Simku 13.1 speciál a oni ty Francouzi, když tehdy trošku prostě přestali dělat 1,5 litrový motor a zachovali jenom 13-stovku, potřebovali tomu zvýšit výkon a zjistili, že to neuchladí chladičem a už to nebylo kam zvětšovat, tak udělali chladič motorového oleje z olejové vany, kterou udělali z hliníkové slitiny a vytáhli to dolů pod motor. Táta si to auto tady koupil, zajel na první garanční prohlídku do servisu a tam mu hned vedoucí servisu říká, my vám tam namontujeme ocelový kryt pod ten motor. A on říká, proč, na co? On říká, no protože to, jak jsou tady v Praze ty zdvižený kanály, tak už máme několik případů, kdy na to lidi najeli, rozrazili tu vanu, vylágrovali motor a pak je to teda velmi nákladná oprava. Fajn. Tak se to tam namontovalo. No a pak se jednou stalo v létě, u kamaráda sedím na zahradě,
trochu jsme popíjeli nedaleko od nás a najednou se tam přiřítil táta, rozčilený a tak trošku bych řekl, zvýšil na mě hlas, pojď se podívat, co si mi proved s autem, tam všechno mlátí, prostě tak jsem se šel podívat. Tak jsem si k němu sednul, jeli jsme domů, já jsem si to auto dal do garáže, kde byla montážní jáma, vlez jsem pod to, protože jsem měl podezření, že ten kryt je naražený na tu olejovou vanu. To taky bylo, tak jsem to odmontoval. Zjistil jsem, že je to z tak silného materiálu, že já s tím nic neudělám, a ten kamarád měl doma kovadlinu, tak jsem to za ním zanesl, on teda to na kovadlině srovnal, já jsem to namontoval zpátky, nastartoval šepot květin, tak jsem z té garáže vyjel, bylo to v létě, takže se pamatuju, bylo otevřené okno od kuchyně, kde táta seděl, pracoval a kouřil. No a takhle jsem tam teda jako přijel, vylez jsem z auta, říkám, tati, tak tady máš to auto. A tak on jako přišel a teď na to koukal a říká, no to je v pořádku. A co jsi s tím udělal? Říkám, no spolu s tím kamarádem jsem srovnal ten ocelový kryt pod motorem, s kterým si musel někam šíleně vrazit. A on se jak na mě podíval, říká, no jo, já jsem včera jel z Bohdalce dolů a tam jak dole je to prostě prudký, tak máš pravdu, že tam jsem teda chytil spodkem, a říkám, no tak hlavně, že si na mě takhle ječel. Ještě nám řekněte, čemu jste dal přednost před tou medicínou? Vy jste dřív byl inženýr a pak právník, nebo obráceně? Já jsem tíhnul k zahraničnímu obchodu, takže jsem napřed šel studovat zahraniční obchod na vysokou školu ekonomickou a pak díky tátovi jsem ještě studoval práva, protože on velmi dobře nějak věděl, pochopil, že v době, kdy já jsem studoval tu vysokou školu ekonomickou, což byla druhá polovina 70. let, takže to, jak já s oblibou říkám, byla spíš taková vyšší dívčí, že to zrovna prostě moc kvalitní nebylo. A on teda říkal, prosím tě, ty prostě bys si měl ještě udělat jednu pořádnou vysokou školu. Tak dobře, tak jsem teda, pravda, při práci, ale vystudoval jsem práva a tam tedy byl ten systém, že vlastně člověk mohl vystudovat a byl promovaný právník, ale pokud chtěl se dostat k tomu titulu doktora práv, tak ještě musel dělat rigorózní zkoušky. No to by nebyl můj táta, aby vlastně mě nepostrčil. Říká, tak mladíku, ještě se koukej přihlásit na to rigo, protože prostě ať už to máš pořádně všechno. Proč to říkám? Ne proto, abych já se chlubil, ale byla to jeho důslednost, jeho snaha dotahovat věci do toho pořádného konce. Že jste vynechal dvě věci. Jedna, že jste mi říkal, že jste jako stavební dělník krátce pracoval na stavbě urologické kliniky, což je teda kuriozita. No, tak to bylo poměrně jednoduchý. Ledva já jsem, a zrovna jsem si na to, když jsem sem šel a zaparkoval jsem právě v ulici ke Karlovu, tak jsem šel kolem vašeho děkanátu. Jsem si vzpomněl, říkal jsem si, jak je to člověče dlouho, když jsem nesl ten papír, že ukončuješ studium medicíny. Táta prostě, teda, jak už jsem říkal, to vzal na vědomí, že teda nebudu tu medicínu studovat a hned druhý den říká, no mladíku, jako jestli si myslíš, že se teďka tady budeš poflakovat, tak to se hluboce mýlíš, zítra půjdeš tam a tam za personalistkou tou a tou, tam podepíšeš pracovní smlouvu a budeš pomocný dělník na stavbě urologické kliniky. Ona už teda se nějakým způsobem blížila k závěru, takže už to bylo takové to navážení nábytku a takovéhle věci. Ale i za to jsem byl rád a byly to strašně krásný okamžiky. A ještě jste neřekl, že váš bratr je urolog? A že vlastně on emigroval po nějaký stáži a to váš otec úspěšně přežil naštěstí tento problém za totality. Ale dneska je významným urologem v Německu, pokud já vím, nějakým okresním. Ano, ale už je v důchodu. Jo. Dobře, tak ještě jsme tam dali otázku, na co všechno je čas při vykonávání té náročné lékařské profese. Tak začneme se z druhé strany, co stihl pan profesor Chervát všechno při
vykonávání. Je v podstatě historikem, že jo, protože vydal, ty jeho deníky vyšly jako významná historická práce, dá se to tak říct, že jo. Já jsem vždycky obdivoval. Myslím, že to funguje, ne? Je to, jo, ano. Funguje. Já jsem vždycky obdivoval, že on vlastně měl, zdálo se mi vždycky čas na nás a nikdy se mi nezdálo, že by byl nějak ve stresu, že by se zběsile hnal někam, jako někdy ti lidé, kteří jsou postiženi tím workaholismem, tak to on určitě takhle na mě nepůsobil. Čili na rodinu měl času dost, se mnou si hodně vyprávěl, chodili jsme spolu na procházky, povídali jsme si o všem možném. On měl takový integrující pohled na svět a na věci, takže já myslím, že on se rodině se věnoval. Vzpomínám třeba ve Zlenicích, bylo takovým naším zvykem, když jsme se tam sešli celá rodina, že večer vytáhl harmoniku a hrál, znal spoustu všelakých písní, které jsou už dávno zapomenutý, bohužel. A takže s ním byla opravdu jako zábava bohatýrská. Ano, myslím, že to slovo bohatýrská je to, které to nejlépe vystihuje. Taky tak hrál hodně i nakonec se pak ještě. Tak. No, paní doktorka. No, já samozřejmě nevím přesně, ale vzpomínám si, že dědeček, a je to dokládá, je to fotografie rodiny, jezdil pravidelně, bral rodinu na dovolenou, velice se o ně staral a myslím, že určitě je nijak nezanedbával a neošidil na té lásce, kterou měl ohromnou vůči celé té rodině. A babička, ta byla, měla mitrální vadu, potom později zemřela, už teda hodně pozdě, a tu taky jako velice obdivoval a velice se o ní staral. Tak to, co mohu k tomu říct. Tak paní magistra. No, co já, jak už jsem zmínila, tak děda pro mě byl především někdo, kdo seděl u stolu pracovního a četl a psal a přemýšlel, anebo si se mnou povídal. Ale v rámci přeci jenom své pozice a pozice v rodině Ostrčilů přes babičku Minku, tak chodil dost na koncerty, chodil na výstavy, dokonce si pamatuju, že, což jsem nechápala asi v 10 letech, že uváděl malíři Bauchovi, uváděl výstavu, typuju v 70. letech, ale přesně nevím, a vím, že jsem si tedy říkala, jak je to možný, ale ta tradice tu je, že profesoři lékaři uvádějí výstavy výtvarního umění, takže možná držel tu tradici. A taky si uvědomuji, že byl hodně sečtělej, co se týče jakýkoliv literatury, miloval historickou. A já, jak jsem tam seděla na tom štokrletě, tak vlastně za dědovýma zádama byla knihovna, která šla přes celou stěnu toho pokoje, který nebyl malej. A takže tam měl celého Poláčka, celého Čapka, Marsyas. A co jsem ještě chtěla říct v rámci toho, jak moc četl, že to mě do dneška fascinuje, on mi vyprávěl, jak jako mladík, myslím, že mu mohlo být třeba 12-15, ve Valašském Meziříčí měl pana učitele Ježíška, který byl češtinář a k němu si chodil půjčovat literaturu a že třeba mu pan učitel Ježíšek, že mu půjčil Holečkovi naši, celých asi 8 dílů Holečkových naši, což je, já jsem četla jenom Slunovratovou edici, která je asi čtvrtinová a bylo to pro mě dost náročný. A uvědomila jsem si, že to je vlastně Holeček a jeho sága o zemědělcích vlastně, že to je z dědova mládí a že to je z dědovy oblasti a že to děda v těch 12, 15 možná četl jako v zásadě současnou literaturu a navíc to přečet a celý se to pamatoval, takže tohle pro mě, to mě fascinovalo, takže děda by byl pro mě i literát a to se možná ví, že on dokonce ve stáří napsal společně se Zdeňkou Psůtkovou, svou známou, která překládala z ruské literatury, uměla formulovat dobře, tak psali současně, děda dodával fakta, ona formulovala a jmenuje se to, myslím, I nám vlády mocní. A je to o tom, o něčem, což je teďka obrovsky aktuální v rámci třeba Putina, že by měla být odborná lékařská komise, která by každoročně měla vydávat hodnocení, lékařský posudek, jestli hlava státu je fyzicky a psychicky zdravá a schopná vykonávat funkci. A děda se tím hrozně trápil, že to tak není a asi nebude. A myslím, že tam mluví především o Benešovi, Háchovi a Gottwaldovi a rozebírá tam, děda byl potom v 80. letech, když přestal operovat, tak byl posudkovým lékařem. Zároveň měl víc času na zkoumání archivní.
těchto prezidentů a zkoumal, jak vlastně byli nemocní a jak ta nemoc měla vliv na jejich rozhodování a chování. Já jako malá, ač jsem, bylo mi třeba 10 a samozřejmě jsem neznala lékařský pojmy, tak do dneška si pamatuju, jak děda obsesivně vyprávěl o Benešovi a vždycky říkal, Beneš měl meniéra a vysvětloval mi, jak se Benešovi točila hlava a jak zvracel, když jezdil vlakem a jak prostě měl problémy teda z toho meniéra, toho sluchu. Takže tím jsem byla jaksi zásobována skutečně od dětství. Takže tak děkujeme třeba. Zatím. Tak ještě teď prosím k tomuhle tématu pana doktora Rašku. A jestli pak až domluví, jestli nedokážete mu tam pustit pohled taky na nás, aby viděl. No, je to hrozně zvláštní, jsem viděl dvakrát. No, právě. Ale teďko zatím ještě nám řekněte. To je super tohle, ano. Tak vidím, že je to dost podobný, ty rodiny, jo. Ale když jako jedno slovo, které jsem naučil asi v 6 letech a dlouho mi trvalo, jsem pochopil, co to je. A děda teda čet separát. Tak byste viděli, to byla obrovská knihovna, plná separátku. A separátek je vlastně separé jako publikace. Jo, takže to si ho pamatuju, jak to čet, pořád nechápal jsem, k čemu to je dobrý, že to není kniha. Tak hlavně čet separátky, co si pamatuju. Ale co vím, já vzpomínám na separát, ale co vím, že miloval detektivky, jo? Že jako opravdu detektivky si užíval. A co se týče volného času, tak jako byl vášnivý hráč Mariáše, licitovaného. A to už jako od malých, dejme tomu 10 let, kdy se traduje on pocházel od Sušice, ze Strašína, nebo Strašen, oni tomu říkají buď Strašen, sami vlastně nevědí správný název, ale Strašín, dejme tomu. A tam jako hrál s farářem na nádraží a vyhrával, jako obíral faráře o peníze v licitovaném Mariáši. To jako je To je ověřený a zapsaný někde historicky. Takže Mariáš, to byla vášeň celý život. Taky si pamatuju, jak hráli kanastu, když byli 4 zrovna, ale ten Mariáš, to bylo na chatě, prostě neustále Mariáš. No a co se týče jako toho společenského života, tak přesně jako asi všichni tady z těch rodin mají abonentky do Rudolfína, takže tam jako... To je naprostá klasika v rámci jako lékařských rodin. Chodí se do Rudolfína, že jo, středy, čtvrtky, podle toho, jak kdo má. A to jako byla klasika. Takže asi to. Ale tak Mariáš, děkuji. Jako kdybych měl volný čas dědy jako definovat obecně, tak Mariáš a Bohalíře samozřejmě. Tak pan profesor Cháva taky četl detektivky, jeho pamětek je vždycky poznámka. To byla dobrá detektivka, kterou přečetl. Tak já, než dám slovo panu profesoru Tošovskému, tak bych řekl, pan profesor Petrášek mi pravidelně z antikvariátu nosí, co napsal Tomáje, že jo, Beletry. A je to asi takhle dlouhý. A já teď, když jsem se koukal na Wikipedii, tak já samozřejmě znám knihu 50 let chirurgem, vzpomínkou, ale těch knih jako Beletry, co napsal tvůj otec, tak je možná taky takový metr nebo kolik, že jo? Tolik možná ne, ale taky jako rád psal. Táta teda skutečně velice rád psal, jak odbornou literaturu, tak později jako beletrejit, jo, jednak těch 50 let chirurgem, což byl takový volný životopis, ano. Takže to byl jeden z jeho zájmů, včetně těch detektivek a klasické literatury, ale ty detektivky v určité době možná radši jako oddechovou literaturu. Určitě měl rád hudbu, že jo, měl oblíbený skladatel jako Dvořák nebo ty černovské rapsodie, hrál na piano, že ano. Většinu dovolený jsme trávili na chalupě nebo v jeho rodišti, že ano, ale taky jsme byli v Tatrách nebo jsme byli na výletě v Jugoslávii. Tenkrát si člověk vez všechno jídlo na týden sebou, že ano. Tak takovýhle zážitky. Mluvili jsme ještě o těm knihám. Jedna z jeho zálib byla, že chodil snad 2x týdně do nějakého antikvariátu a tam strávil půl hodiny, prohlížel staré knížky, občas si tam našel nějaký poklad, tak ten si koupil. Takže těch jeho zájmů byla spousta. Když krátce nastoupil do práce, viděl nějaký inzerát učení jazyku, tak se začal učit dokonce arabsky, zjistil, že to je obtížný, tak se učil krátce perštinu. Pak se mu to někdy vrátilo, že když ne, že by uměl persky, ale na rodiče promluvil, pozdravil je persky, tak hned se s nima zpřátel. Takže ty jeho zájmy byly opravdu široký, ale vždycky měl čas na rodinu a vždycky byl nesmírně měl čas na pacienty nebo i na jejich rodiče, což mohlo být někdy jen velice náročný vysvětlit, že prostě s něčím se nedá nic dělat. Takže asi takhle. Tak, co dělat tatínek ve volném čase?
Co to je volný čas? Tím bych asi začal. Ne, tak už tady bylo zmíněno Rudolfinum, ano, mohu potvrdit a i já v tom pokračuji a jsem tomu nesmírně rád. Jsem nesmírně rád, že mě tam rodiče od nějakých mých 10-11 let poměrně pravidelně brali. Táta na nějaký, no táta a sport, tak to v žádném případě, ale určitě společenské aktivity, návštěvy přátel, ať už zdejších, anebo když jsem přijel někdo z ciziny, to byly opravdu ohromné zážitky, ohromná setkání. No a jinak já samozřejmě, když to s odstupem doby hodnotím, tak prostě chápu, že pro tátu jeho obor urologie a pak v určité době klinika, budování kliniky, nejenom ta výstavba té budovy, ale budování kliniky jako instituce, budování toho týmu, tak to prostě byly logicky absolutní priority. A jako my jsme moc kyslíku neměli, protože rodiče asi na základě svých vlastních zkušeností, čím vším si postupně během svého života procházeli a jak se postupně vlastně měnila situace, tak se museli, oni že logicky z první republiky, němčina, francouzština, no ale to potom už nehrálo takovou roli, no tak ruštinu neřešili, ale tu angličtinu ano, a nebylo to pro ně jednoduché, ale přitom táta potom plyně italsky a švédsky, a takže my jsme hezky museli chodit na jazyky, a co jsme neměli ve škole, tak jsme měli nějaké soukromé kurzy, a vždycky, když mě se třeba stalo, že mi ve škole nějaký jazyk přibyl, tak jsem si říkal, ha, budu mít trošičku víc volna. O nikoli. Další jazyk mi prostě přidali. Že jsem já potom třeba tak trošku flákal francouzštinu a španělštinu, tak jsem časem zjistil, že to byla moje velká chyba, protože opravdu platí všechna česká přísloví a to je jedno z nich, kolik jazyků umíš, tolikrát si člověkem, to prostě platí. A dovolené, tak to zase samozřejmě to byla rodinná záležitost. Táta přes ty různé urologické operace se k těm devizovým příslibům a výjezdním doložkám dostal. Mobily tehdy nebyly, takže byl o té dovolené konečně svatý klid a pokoj. A byly to ohromné zážitky. A když už jsem tady zmiňoval tátu jako řidiče, tak jezdil korektně, ale občas nějaký ten přestupek tady, tomu prostě žádný problém nedělalo. Aby se táta někde v cizině dopustil sebe menšího řidičského přestupku, třeba změnit pruh před křižovatkou, protože najednou, protože nebyly navigace, že jo, takže byli navigátoři a byly mapy a byly atlasy a najednou se zjistilo, my potřebujeme jet tamhle. No to prostě pro tátu vůbec nepřicházelo v úvahu. V cizině on trpěl panickou hrůzou, že by mohl být nějaký problém s tamní policií. Ale všechno to byly strašně krásné zážitky. Tak děkujem. Tak paní magistra Límanová, tady máš připravených spoustu předmětů, tak ještě něco z toho ukažte nebo řekněte, než dáme další kolo. Já to možná řeknu tak jenom hlasově, že jsem přinesla... No, aby to šlo přes web, tak já mám takhle přinesla. Jo, šlo by to, děkuju. Tady je fotka, myslím, že to je z 50. let s pod Petřínem z nemocnice, typuju podle nějak toho sestřihu. A je to děda, velká vizita, typuju, a děda laskavě hovoří s pacientem a je obklopen sestřičkami. A je to takový, řekla bych, symbolický obraz doktoři a obrazy doktorů. A vzpomněli si člověk na obraz France Halse nebo Rembrandta, lékaři a pacient. Takže mi to přijde jako takový symbolický obraz, který všichni tady jistě, co tu mluvíme, známe, tuhle verzi. A ještě jenom jedna věc, že děda skutečně byl k těm pacientům hrozně laskavý. Já vím, že se to i o něm vědělo a říkalo, a já jsem to zažila, když jsem byla nějak nemocná, tak mě vždycky laskavě vyšetřoval a byl hrozně milej a totálně se soustředil a vždycky sliboval, že to bude dobrý.
což mě hrozně těšilo. A tady možná takhle na dálku poznáte, to jsem já jako roční, než jsme odjeli do Kanady s dědou a oblíbené šatičky s tulipánem a mám tu fotku, mám doma tyhle dva obrázky na zdi a mám to hrozně ráda a jak se tak jako v tom roce usmívám nadšeně, tak věřím, že se usmívám, že sedím dědovi na klíně. Tak, to jsem chtěla. Tak ještě bychom vlastně měli doplnit, když jsme už nedořekli, že jedna vaše teta, dcera profesora Chrabáta, taky emigrovala do Německa, že jo? A pan profesor Chrabáta také přežil podobně politicky jako profesor Hradec, takže i to se dalo. No. Dobře, bo to je právě ta vnučka u pana profesora, vnučka u pana profesora Arnberga. Tak máte někdo z pléna, ještě máme nějaké otázky tady naplánované, ale máte někdo nějakou otázku z pléna? Ano, můžete dostat mikrofon. Dobrý večer, já nemám otázku, ale dovolil bych si malé doplnění k tomuto samovaru. Pan profesor Kovář z Přírodovědecké fakulty při několik lety uveřejnil v Živě vzpomínku na profesora Otakara Matouška a vypráví, že v jeho domácnosti viděl právě tento samovar, který Matoušek představoval jako Purkyňův samovar s tím, že z něho pil sám Goethe. Zajímavý doklad, že Purkyně byl opravdu v bytě Purkyněho, jsem nalezl v katalogu národopisné výstavy z roku 1895. Tehdy jako exponáty této výstavy byly i rekonstrukce bytů významných osobností, mezi nimi i byt Purkyňův. A na té fotografii z tohoto katalogu je skutečně vpravo na skříni vidět, jak stojí tento samovar. Já sám jsem ten samovar naposled viděl před několika lety v Klementýnu, kde byla výstava historie českých zednářů. Tenkrát jsem do knihy návštěvníků napsal zdvořilý dotaz o bližších informacích o osudu samovaru. Tenkrát jsem se odpovědi nedostal. A jen tak pro zajímavosti, vztah Goethe a Purkyně, letos je to právě 200 let, kdy se Purkyně setkal s Goethem ve Výmaru. A k paní doktorce Límanové bych si dovolil k osobnosti pana profesora Váhaly. Byl to nejen brilantní chirurg, ale také neobyčejně statečný, odvážný muž pevných zásad. On působil v nemocnici pod Petřínem, kde personál byly boromejky, řádové sestry. Když v 50. letech té nechválně známé akci likvidující kláštery se dostavili estébáci a brutálně vyhnali boromejky do autobusu, aby je deportovali, tak za všeobecného úděsu ostatního personálu pan profesor vstoupil odvážně do autobusu a podáním ruky se všemi boromejkami rozloučil a přál jim brzký návrat. Na závěr pan profesor Váhala je autorem velice čtivých vzpomínek, kde se projevuje mimo jiné jako velice příkrý kritik kapitolanské politiky prezidenta Beneše. Děkuji. Tak ještě tamhle, jestli můžete mikrofon dát, ještě jeden. Dobrý večer, Suchardle. Já jsem zažil pana profesora Charváta jako medic, byť jenom na jeho nepovinných přednáškách, na které mě upozornil můj starší bratr, který v té době byl v 5. nebo 6. ročníku, takže já jsem tam byl jako medic v podstatě začínající. Ale zažil jsem pana profesora Hradce, normálně při výuce, a on měl pověstné velké vizity, skutečně velké, tam jako bylo 40 lidí. A pan profesor Hradec probíhal těmi pokoji takovým tempem, že ti poslední ještě ani nestačili vstoupit do dveří a on už byl ve vedlejší místnosti. Tak jestli to byla nějaká jeho jaksi vlastnost, nebo jestli takový ten jako zrychlený ten, jestli to bylo něco dané prostě časem nebo tak. Jako, já si ho pamatuju jako poměrně malého muže, který byl prostě pořád v pohybu. Tak ale to je klasická vlastnost chirurgů, že? Takhle chirurgická vizita takhle probíhá všude, ne? Nevím, jak to bylo u pana profesora Tošovského? Pamatuješ, jak tatínek dělal vizity? No, vím, že taky se těšil na sál, ne? Se stalo, že po
občas taky zažertoval, tak se zeptal, a co příznak toho a to, teď jsem myslel nějaké jméno. A teď asistent říká, no pane profesor, víte, no je pozitivní, ale trošičku není pozitivní, tak, takže občas je taky tak, takhle. Jinak po vizity jistě to byla denní práce, že ano? Já bych měl několik připomínek. Tak první se týká toho samovaru. Tak jako je otázka vždycky, jak se Goethe dostal k Purkyňovi. A když budeme číst, tak vždycky se dočteme, že Goethe byl básník a on to zatím byl přírodovědec. A básník dělal jenom tak bokem. A u nás máme institut Goethův, jo, od Němců, a tam není jediný přírodovědecký článek od Goetheho. Prostě tak to neexistuje. Ale takhle to jsem rád, že to máme. A teď k vaší rodině. Tak já jsem měl to štěstí, že mě trochu učil. A sice na Vinohradech, a měl tam fonendoskop, a to byl dvoudírák, takže jsme poslouchali téhož pacienta jedním fonendoskopem a on vždycky ještě prstem mě ukazoval, jak jde rytmus srdeční a pak mě ještě vždycky říkal, co tam mám slyšet a předváděl mě to taky, že mě škrábal takhle na uchu. Takže on byl vynikající člověk. Měl, já mluvím o Jiřím Silabovi, měl báječnou manželku, Boženku, která napsala skvělou práci o porodnických vyšetřovacích matech a když jsme měli monografii Antropologia maternitatis, tak v tehdejší době ještě lidé neuměli anglicky a já jsem ho poprosil, jestli by tam ty české a německé práce nepřeložil do angličtiny. A on se toho chopil a skvělým způsobem se toho jako zhostil. Takže já bych řekl, že to byl vynikající člověk, měl velmi jako i obtížné životní zážitky během okupace a tak k tomu, to by bylo k tomu. Co se týče Vahaly, tak ten operoval mou maminku. A pak tady je Tošovský. Já jsem dělal předsedu tiskové komise lékařské společnosti a on byl v této komisi. Byl to neskutečný parťák, neskutečně pilný, neskutečně vtipný a stalo se, že můj syn měl zlomeninu a já jsem se s ním tehdy domlouval vysílačkou. To nebyly ještě ty mopedy a ty, no jak tomu tady říkají, mobily. A já jsem tam volal a načeš Tošovský vzal telefon, teda vzal tu vysílačku a říká, zde orel, Toničku, teď neruš, máme vizitu. To byl skutečně báječný člověk. Ze mě si dělal legraci, že nepatřím mezi jako lidi důvěryhodné, protože nemám ani 80 roků. Tak dneska by mě už asi přijal, ale tehdy on měl společnost, kde se zacházeli snad jenom nad 85 roků nebo kolik, ale to přesně nevím kolik. No, tak tím bych zakončil a řekl bych, že byli to lidi skvělí a jsem rád, že společnost se teda k ním takhle pěkně chová. Jestli můžu, já mám vzpomínku na Charváta. A sice
Já jsem před maturitou ještě hltal medicínu, chodil jsem na Laubergerovy přednášky a tak dále. A chodil jsem i na přednášky Charváta. Stres a tak dále, to prostě byla literatura, kterou se prostě proštudoval na, prostě podrobně ještě před studiem medicíny. Byl to rok 1955 a tak dále, ještě předtím Akademie věd. A já jsem si zapamatoval tehdy na jedné Charvátově přednášce něco, co mě utkvělo v hlavě a pořád jsem tomu nerozuměl, protože probíhaly se problémy různý a on říkal, víte, ono by to šlo, ale nejde to. A já jsem tehdy si říkal, jak takovýhle geniální člověk může být tak blbej. Mladý kluk, že jo, tak jsem si říkal, tohle je profesor a ten teda nám bude učit. A můžu vám říct, že ve svých 85 letech musím říct, že to je to největší objev, který jsem za celý život slyšel. Tak ještě někdo s plénama otázku, tak můžeme zkusit ještě nějaké závěrečná kola. Tak začneme od pana inženýra Ryholce. Co myslíte, co by váš dědeček říkal o dnešní medicíně a dnešní době? Ale já myslím, že by to vnímal velmi dobře, protože on měl na medicínu takový integrující pohled, neviděl pacienta jenom jako soubor nějakých orgánů, ale viděl ho jako člověka ve stresu. A já mám pocit, i když se dneska často říká, že ta medicina je taková hodně přetechnizovaná, že lékaři prostě se s pacientem moc nebavějí. Já myslím, samozřejmě můžou být tací i, tak, i jiní, ale moje vlastní zkušenost je velice dobrá. Já jenom ještě jsem si vzpomněl na to rčení, šlo by to, ale nejde to. To bylo opravdu dědovo velmi oblíbené rčení, které si velice dobře pamatuju. A já myslím, že on byl zastáncem jako těch moderních směrů genetiky a molekulární biologie a myslím si, že to, jak dneska se medicina vyvíjí, že by mu asi imponovalo a že by to velice jaksi podporoval. On byl zastáncem kybernetiky, těchto všech moderních přístupů. Takže já myslím, že by dnešní medicína ho asi naplnila jaksi uspokojením. Určitě ty dvě knihy, které jsou pro veřejnost, Život, adaptace, stres a člověk a jeho svět, hodně predikují to, jak to dneska je. Že? Určitě ano. Já myslím, že mnoho toho, co tam říká, takže na to v té či oné formě dochází teďka. Tak paní doktorko, co myslíte, že by váš pradědeček řekl, dědeček řekl v dnešní době? To si nedovedu vůbec představit, tak jsem ho neznala samozřejmě, ale myslím, že by byl v podstatě spokojen s vývojem medicíny. Já jenom za naší teda doby, co my jsme teda léčili, jak se to všecko změnilo neskutečně. Že? Třeba já vždycky vzpomínám kolitidy, Crohn, že my jsme měli sulfasalazin, prednizon, operace a dneska ta moderní terapie, to je prostě neskutečný, že? A ještě teda ke strýčkovi, on byl strašně laskavý, strýc Laba. A jak k pacientům, ale k medikům. My jsme svého času, když jsme byli asi po třetím ročníku, tak jsme s manželem byli na klinice u strýčka na Vinohradech a fiškusovali jsme tam a teď jsme byli přítomni zkoušky mediků a my jsme jim napovídali, oni prostě neuměli. A strýcov jako přecházel, no dobrý, takže a nemluvím o pacientech, to byl nesmírně laskavý člověk. Jenom ještě malou vzpomínku k nám, oni teda neměli děti, to byla taková složitá historie s Boženkou, ale strýc pořádal každé Vánoce takové jako sezení pro rodinu, kde si každý jako něco vyprávěl. A velice dobře se pamatuju na jeden štědrý večer, nebo 25., kdy strýc vyprávěl snad 2 hodiny o 40 prezidentech Ameriky, co jak se který jmenoval, co všecko udělal. My už jsme byli úplně z toho zničeni, ale jemu se to hrozně líbilo. Tak to je tak vzpomínka.
Děkuji. Já jsem jenom, mám asociace, hrozně krátce jsem ještě chtěla zmínit dědu a mariáš, protože jak doktor Raška tady říkal, že jeho dědeček byl mariášník, tak jsem si vzpomněla, že vlastně děda chodíval, ať už k Trnkovi nebo Verichům nebo k dalším známým, a že i hráli mariáš, což mě tady teda nezajímalo až tak. A takže tam je taky to mariášství. A dokonce totiž si vzpomínám jako malá, by to přišlo, že to není možný, že děda zmínil, že jako mladík ve 30. letech, typuju, dokonce hrával v pražské hospodě mariáš s Karlem Poláčkem, milovaným naším rodinným autorem. A mě to tehdy vůbec nedávalo smysl, protože Karel Poláček byl dávno mrtvý spisovatel. Ale pak jsem si to tak jako spočítala, že to rozhodně v těch 30. letech bylo možný, takže to mě jenom přišlo Karel Poláček, mariáš, děda a doktor Raška propojit. A v rámci toho, jak by to děda teď vnímal, co si já, nebudu mluvit nějak odborně, lékařsky, ale co si pamatuju, že děda vždycky strašně si stěžoval na to, že se nevyučuje lékařská etika a že doktoři jaksi nejsou dost skromní a pokorní a nejsou k tomu vychováváni a k úctě a laskavosti k pacientovi, jak se k pacientovi chovat, jak mu co sdělovat, a že ho to hrozně mrzelo, protože mě to říkali jako malý holčičce, takže několikrát, opakovaně. A mám pocit, že se tohle v těch 90. letech asi ještě tak nějak výrazně nezměnilo. Jo. Takže v tomhle smyslu byl vlastně takový posmutnělej a právě pro něj to bylo hrozně důležitý. Laskavost, vstřícnost, ten, kdo nic nemá, kdo je na tom zdravotně špatně, kdo je naprosto závislý na tom doktorovi a leží tam jak mrcha, tak právě nesmíme zneužít tu jeho bezmocnost a musíme mu dodat nějakou naději. Tak tohle děda hrozně uměl a pamatuju si to i na sobě, když mě dával tu naději, že to všechno dobře dopadne. Jo? Tak já pamatuju dědečka jako moudrýho pána, když u nás ležel, povídali jsme si při vizitě. Samozřejmě profesora Charváta pamatuju Jiřího Silabu, Zuhačovic velmi dobře, mnohokrát mi ho pan profesor Pá představoval a seděli jsme společně. Jediný, nikoho já neznám, byl pan profesor Tošovský, protože první lékařská fakulta nepřišla s ním moc do styku a pana profesora Hradce samozřejmě pamatuju, jak se o něj vzorně starali urologové, když za ním chodili, když u nás ležel na klinice opakovaně, taky to byl moudrý pán v těch posledních chvílích života. Tak, paní profesorku Raškovou znám dobře, ale ne, nikoli pana profesora Rašku, ten byl, umřel dávno. Tak, co myslíte, že by říkal, pane doktore, dědeček, současné době. Který tady nepadli, ale jinak paní profesorce Límanový, to já teda jí mám spíš spojenou teda s Párolem, co si tak pamatuju. Poláček trošku a potom samozřejmě James Joyce a podobný, ale to na jindy, to si řekneme potom. Ale každopádně dotaz teda, když to tady nepadlo, tak se musím zeptat, kdy naposledy se u Silabu vařilo teda z toho varu, teda. Jestli vůbec někdy. Ne. Samovaru. Nikdy se z něj nevařilo. Nikdy. Nevíme v podstatě úplně, jak to přesně fungovalo. Co by říkal? Jestli si dovolím si říct, ale cituju teda tátovi žáky. Táta stál u zrodu moderní české dětské chirurgie a ortopedie. Jeho přínos, myslím, pro tento obor byl nesmírný. Když začínal, tak byla úmrtnost na dětskou apendicitu perforovanou 30%, že ano? Takže to, ten pokrok je nesmírný. Takže on, jemu se poštěstilo, no, byl přenucený na stáž VHO, když měl mladou rodinu, takže tam strávil 6 měsíců v roce 5 měsíců v roce 46, 47, 48, takže odtamtud si přivez dvě věci. Jednak léčba zlomenin, protože dřív se zlomenin u dětí korigovali anatomicky, což přinášelo spousta reoperací, spousta bolestí a tak dále. Tam vlastně se setkal s tím, že u dětská kost, u spousta zlomenin se dovede sama remodelovat, takže není třeba operovat, tak to byl jeden obrovský přínos, který teda pak s docentem Strihalem vydali tři knížky dětské zlomeniny, které jsou dodneska doporučovaná literatura, takže to byl jeden přínos. A druhá věc byla, myslím si, hlavně náhle přírody přišní na podkladě vrozeném. To byla od profesora Lada úplně nový pohled na malrotaci, to nebudu zabývat, takže to určitě pomohlo taky spousta dětem. Takže o tom napsal snad 9 knih, které vyšly i
rusky, polsky, německy v okapakovaným vydáním. A další obor byl u zrodu stal, vlastně stál u začátky fakulty, což byla v roce 52, jestli se nepletu, 53, fakulta dětského lékařství. Takže on napsal vlastně učebnice chirurgie, jak pro sestry, tak pro lékaře, tak i postgraduální učebnice dětské chirurgie. Takže v tom byl jeho přínos, tak on myslím, že by jistě rád sledoval dál ten vývoj chirurgie všech těch oborů, což je před těma lety, jak, kde budeme dneska, to je nepředstavitelný téměř. Děkuju. No, buďte se mnou, prosím, tolerantní. Já jsem laik, já nejsem v téhle oblasti odborník. Já k tomu vlastně spíš použiju nějaké své vlastní poznatky nebo zkušenosti s tátou. Jedna, která se velmi dobře pamatuju, když se v 66. roce po asi 9měsíčním pobytu na Harvardu v Bostonu vrátil, jak byl plný dojmů, co všechno by se dalo dělat jinak a některé věci v rámci možností začal také vlastně aplikovat, aby například pacienti po operaci v okamžiku, kdy to opravdu ten medicínský stav toho pacienta umožňuje, aby prostě byli propouštěni, aby nebyli zbytečně hospitalizováni a nějakým způsobem se to snažil do praxe prosazovat. Pak, když se stavěla ta slovutná urologická klinika, těch zážitků bylo spousta, ale jeden si velmi dobře pamatuju, protože ty telefonáty ten večer, ty byly hodně hlasité. On prostě cestou domů z té druhé chirurgické se vždycky stavěl teda na té stavbě a si to prostě prošel a zjistil, že jak se buduje ten blok operačních sálů, které byly čtyři, takže tam je najednou uprostřed mezi těmi dvěma a dvěma sály najednou dělící příčka, která tam neměla co dělat. Tak začal jako zjišťovat co a jak a když se dozvěděl, že to nařídil nějaký stavební technik, který vyhledal v nějakých předpisech, že prostě holt sály musí být rozděleny na septické a aseptické a protože tam teda ta příčka být musí, tak ten kravál byl teda hodně veliký a ta příčka se druhý den zbourala na tátovu vlastní odpovědnost, protože prostě jednak teda on si stál za svým, že tam prostě toto dělení vůbec nepřichází v úvahu a on hlavně sledoval to, aby týmy operatérů, když to bude situace vyžadovat, mohli ze sálu do sálu přecházet a aby nemuseli procházet přes ty nevím jaké hygienické zóny a tak dále. Promiňte, pokud se vyjadřuju laicky nesprávně. Třetí věc, kterou řeknu, no jestliže Siemensové jeden z prvních litotriptorů instalovali tady na urologické klinice, tak to také o něčem asi svědčí. Takže já jsem prostě přesvědčen, že i ten další pokračující vývoj by táta vždycky podporoval, že vždycky byl proto, aby se věci posouvaly kupředu. Jestli to prostě může přinést lepší pro pacienty, rychlejší uzdravení, rychlejší navrácení do plnohodnotného života, jestli to může třeba také i někde na té straně zdravotnictví pomoci k nějakým úsporám, tak by to určitě podporoval. Takže já si nedovedu představit, že by to bylo jinak. To neznamená, že by vždycky se vším absolutně souhlasil. On prostě dokázal mít své názory a dokázal si za nimi velmi intenzivně stát. Děkuji. Kdybych směl ještě k profesoru Hradcovi, tak ten se podle mě vyznačoval ohromnou racionalitou, jo, a obrovskou kolegialitou. Jo. Já patrně jeho podřízení si to třeba nemysleli, ale co jsme byli z okolí, tak jsme si to mysleli. Já jsem se za ním obrátil s otázkou, jak je možný, že psovité šelmy moč udrží a bíložravci nikoliv.
A tak jsme tuhle tu otázku řešili a on najednou se na mě obrátil a říká, co mě vykáš? Jo? Prostě no, pro mě bylo nemyslitelné, abych mu tykal, i když mi zjel lékaři, si tykáme, ale on to prostě bral jako, takže bych řekl, byl to kolega, jo? Byl to kolega s velkým K, jo? Tak jestli není žádný další dotaz, tak já jsem rád, že jste všichni přišli, že jste všichni... Ano, ještě pan doktor Raška, ano. Ano, já jsem byl trošku ustřižen, protože ještě jsem nezodpověděl, co by asi můj děda na ty moderní technologie. On byl, slyšíte mě, on byl jako extrémně technicky jako nadaný. To vím, že miloval, že jako se zajímal prostě o všechno možný. A musím říct, že i v rámci té epidemiologie by byl asi naprosto nadšený, protože co teďka jako v rámci té kybernetiky, co dokázali zejména jako ty týmy z Ameriky predikovat COVID, to je až jako obdivuhodný, že prostě byli opravdu schopní měsíce dopředu predikovat jako počty a naprosto jim to vycházelo, takže z toho by byl naprosto nadšený. To já, i teďka jsme s tátou vlastně probírali nějaký jeho dokumenty a přesně jako takový ty klasický grafy, ještě epidemiologický, a z toho, kam jakoby došla kybernetika a dejme tomu vlastně nějaký počítačový učení, tak to by okamžitě uchopil a využil samozřejmě jako v predikci všeho možný. Takže z toho. Asi bychom ho neudrželi vůbec jako na úzdě. Tak děkuji. No a jestli můžu ještě teda, pro mě je to úplně fascinující, protože třeba pan profesor Hradec, já kolem něho chodím de facto každý den, když jdu do lékárny, tak samozřejmě na urologii, vidím jeho bystu a jako je mi úplně jasný, že opravdu ta bysta tam má být, protože evidentně jako s velkou mírou si ten pavilon postavil sám. Takže to je krásný. A taky zdravím pana profesora Zvěřinu, který ho tam zahlí. Děkuju. Trošku můj žák. Dobře. Tak, Rašková. Oni nepadlo slovo, ale to je Oraškovej genius, o kterým, že jo, oba dva byli geniové, to se jinak nedá říct. A Rašková to předznamenala náš život. A já mám s ní dokonce vědeckou práci ještě předtím, než se maturoval. To je s Raškovou a taky Květina a tak dále. To bychom mohli mluvit hodiny. To jsem, pane profesore, vůbec netušil teda. Já jsem vzpomínal, že všichni čeští farmakologové jsou jí žáci. Dovolil si říct jednu malinkou anekdotu. Čekal jsem ve frontě před Vánocema, nevím, na co to bylo. A kolem šla Rašková. A aby nemusela stát tu dlouhou frontu, tak já jsem zavolal na ní, teto, tady jsem, tady ti hledá místo. A ona přišla ke mně a říká, jaká teta. Tak já vám zase... No. Ano, můžete. Já hrozně moc děkuju. To teda musíme s panem profesorem Zvěřinou ještě probrat nějaký jeho vzpomínky. Děkuju tady za tu vzpomínku. Samozřejmě, pane profesore Svačino, až budete chtít dělat jako edici o mý babičce, tak to jsem pln dojmu, protože ta se dožila vysokého věku, 98 let, a tu mám jako v živý paměti a to už jsem byl trošku rozumnější, takže tam nebudu muset jako pátrat v rodině, jak to vlastně bylo, tam jako přímo vím. A každopádně já jako hrozně děkuju, to je hrozně dojemný, že se člověk trošku dozví ještě o svých předcích. Kdyby tam někdo ještě byl z pamětníků na mýho dědu, tak to bych hrozně ocenil a určitě bych velice rád jako třeba si něco, nějakou anekdotu vyslech. Taky tam vidím pana profesora Rokitu, takže toho moc zdravím, a ten samozřejmě o mý babičce ví hrozně moc, takže určitě bych ho měl rád vedle sebe, kdyby bylo nějaký téma na moji babičku. Tak budeme dělat klub o historii biochemie, možná uděláme i historii farmakologie. Já zase vzpomínám, jak když už špatně viděla, jak jsem za ní byl na návštěvě v ulici v Ondřejově, a jak takovou obrovskou lupou jsme koukali na historické fotografie lékařů z první lékařské fakulty, a ona ku podivu ještě hodně těch, co jsme nevěděli, s paní docentkou Hlaváčkou, s dalšími, kdo to je, tak je poznala. Takže to je zase moje vzpomínka.
Tak ještě bych možná vzpomněl, když jsme to před asi 2 lety první nápad udělat takovýhle klub, tak jsem zval docenta Mareše, který byl nadšený, že přijde. Bohužel se toho nedožil, možná asi před rokem. A pan, ještě když ležel u nás, tak pan docent Bráza napsal do článek z tému výročí Lex Mareš o jeho dědečkovi, jak to bylo s Marešovým zákonem, takže to je škoda, že se toho nedožil. Mohla být dnešní beseda ještě zajímavější o toto politické téma z první republiky a samozřejmě o fyziologická témata. Tak já vám všem děkuji, že jste přijali pozvání. Jenom bych řekl, že 1. června bude klub o historii biochemie a 12. května o stomatologii a její budoucnosti, jestli se ještě budeme lidé za 50 let čistit zuby, nebo jestli budou zuby ošetřovat sami, nebo jak to vlastně bude, tak to zorganizuje pan docent Čmucler a jste také všichni zváni. Takže ještě slovo závěrem. Já na závěr už jenom chci, aby jsme poděkovali a zatleskali všem, kteří tady vzpomínali, to znamená na pana profesora Silabu vzpomínala paní doktorka Hana Dvořáková, na pana profesora Charváta pan inženýr Václav Rejholec, na profesora Rašku pan doktor Otakar Raška, na pana profesora Váhalu paní magistra Terezie Límanová, na pana profesora Hradce pan doktor inženýr Jakub Hradec a na pana profesora Tošovského pan docent Jan Tošovský. No a velký dík tomu, kdo vymyslel vlastně tenhle ten večer, dal ho dohromady a moderoval pan profesor Štěpán Svačina. Tak a to je vše. Loučíme se s vámi všechny, co jste na nás koukali elektronicky a máte smůlu, že jste nepřišli, protože my teďka jdeme na pohoštění, ještě si to všechno probereme u vína. To vy nemůžete, tak musíte příště přijít. Naschledanou.